Čau, zdravím vás Práž a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska se podíváme na Argentinu, která i v druhém zápase na mistrovství světa ztratila a znovu se snesla kritika na Messiho a jeho spoluhráče. Dneska se podíváme, kdo stojí za krizi Argentiny a zda je to vina Messiho. V první řadě bych chtěl upozornit, že na mém osobním účtu vyšlo video, ve kterém se můžete podívat na top 10 Messiho fantastických driblinků v argentinské reprezentaci, takže určitě mrkněte i na účet Práža Original, kde máte právě driblinky Messiho pouze za repre Argentiny. Každopádně, reprezentace Argentiny včera znovu ztratila a po úvodní remíze s Islandem dokonce prohrála s Chorvatskem rozdílem třídy 0-3. Tato prohra byla mimochodem nejvyšší porážka na mistrovství světa od roku 1958, kdy Argentina vybouchla 1-6 s tehdejším Československem. Momentálně mají Argentinci ze dvou zápasů pouze jediný bod a poslední utkání ve skupině, ve kterém je bude čekat Nigérie, musí bezpodmínečně vyhrát. To samozřejmě na Argentinu znamená obrovský tlak a když myslím Argentinu, tak tím myslím tlak na Messiho, který je viněn za jakýkoliv neúspěch Argentiny. A prakticky se ani nekritizuje tým, ale kritizuje se snad jenom Messi. Nebo samozřejmě kritizuje se celkově celý tým, něco půjde i na trenéra, ale z 90% to jde právě na Messiho. Nicméně Argentina měla problém se na mistrovství světa vůbec dostat. Během kvalifikace vystřídali 3 trenéry a 45 hráčů. Už to ukazuje zmatek, který v argentinském fotbalu panuje, přestože na to není vůbec žádný důvod. Krizi, která ani nebyla, si totiž vytvořili Argentinci úplně sami. Z ničeho nic se postarali o to jejich místní média. Jen se podívejme na výsledky v posledních letech. Dvakrát finále Copa America, které tedy zhodně prohrály s Chile, a dokonce obě utkání až na penalty. Samozřejmě, Chile v těchto utkáních nebylo favoritem a očekávalo se, že Argentina zvítězí, ale přesto prohra ve finále, navíc na penalty, což je prostě jenom loterie, není žádná tragédie. Ono pouze dostat se do finále není žádná samozřejmost. Stačí se podívat na konkurenční Brazílii, která se ani do jednoho z těchto finále nedostala. Kromě těchto dvou finále z Copa America se Argentina dostala ještě do jednoho, které si ale všichni pamatujeme, protože když se dostanete do tohle finále, tak už to znamená, že máte sakra dobrý tým a jste jedni z nejlepších na světě. Z toho vyplývá, že se bavíme o mistrovství světa 2014 v Brazílii, ve kterém Argentina dokráčela až do finále, kde jim v nastaveném čase vystavil stopku Mario Götze a zařídil titul pro Německo. Nicméně přesto se tady bavíme o finále mistrovství světa. Tím myslím jako mistrovství světa. Tím nemyslím Copu Ameriku, ani tím nemyslím pohár národů, který teprve bude, ani tím nemyslím konfederační pohár, ale jako fakt mistrovství světa. Pokud se prostě dostanete do finále mistrovství světa, tak nemůže padnout jediný slovo o jakýkoliv tragédii. Kdo něco takového řekne, tak je prostě magor. That's it, prostě finále mistrovství světa. A navíc Argentina, ano, mají kvalitní tým, ale já osobně nepovažuji za tu neužší špičku, kam řadím Francii, Německo, Belgii nebo Španělsko, protože tyhle týmy mají top hráče na každém postu. Zatímco Argentina pouze v útoku, ale jejich záloha je naprosto průměrná, k čemu se ještě dostaneme. Nechápu jenom prostě, jakým způsobem může být v Argentíně řeč o krizi, po tom, co se dostali skoro za 4 roky 3x do finále. Mně osobně to prostě přijde crazy. A zároveň si myslím, že Argentina z tu krizi vytvořila úplně sama, zbytečně negativní atmosférou, která vytvořila argentinská média. No, není náhoda, že po poslední Copa America v repre na chvíli skončil Messi s Mascheránem. Dva hlavní lídři reprezentace. Příliš negativity není nikdy prostě k prospěchu a Argentině se to ukázalo, že jejich reprezentace tak dlouho kritizovali, přestože byla úspěšná, až se dostali do bodu, kdy je jejich reprezentace reálně v krizi a momentální výkony už nejsou vůbec dobré. Samozřejmě to vidíme všichni, protože téměř vypadli z mistrovství světa a ani výhra v posledním utkání ve skupině s Nigérií pro ně nebude znamenat postup. Budou muset čekat na výsledek Islandu. Každopádně chtěl jsem jenom tímhle říct, že teď? Ano, teď už se dá bavit o, dejme tomu, nějaký krizi nebo něčem podobným, ale do tohohle mistrovství světa nebo ještě do té kvalifikace si to argentinský média vytvořila
A já si myslím, že si to přivolali prostě sami. Za mě osobně si to prostě přivolali sami tím, že o tom tak dlouho mluvili, až se to stalo. Ne nadarmo se říká, že i opakovaná lež se stane pravdou. Jak už jsem několikrát říkal, Ramos je považovaný za jednoho z nejlepších stoperů na světě, čemuž doteď nerozumím. Ale tak dlouho se o něm mluvilo jako nejlepším stoperovi? No, až to nakonec přijmuli ostatní za pravdu. Každopádně, to jsem zase odbočil, zase jsem se vrátil k tomu Ramosovi, ale je to příklad, který jsem dával s tou opakovanou lží několikrát předtím, takže ať ho nemusím pořád měnit, takže asi tak. Každopádně tuhle krizi potrhla úvodní remíza s Islandem a zároveň neproměněná penalta Messiho, který má s argentinskými novináři dlouhodobě špatné vztahy a neproměněnou penaltou pouze nahrál jeho kritiku. Otázka je, může za krizi Argentiny Messi? Větší píčovnu snad ani nikdo říct nemůže. Pokud si tohle někdo reálně myslí a nesnaží se pouze trolit v diskuzi, tak to asi nepotřebuje jako vůbec žádný komentář. Messi je bezesporu nejlepší hráč Argentiny, což pravidelně dokazuje na hřišti. Dlouhodobě se ale podle mého názoru v Argentině snaží až příliš. Respektive chce být všude. V Barceloně má míč mnohem méně, přesto dokáže být rozdílovým hráčem, ale v Argentině se mi jeho výkony sice líbí, a je na něm vidět obrovská chuť něco udělat, získat si fanoušky Argentiny na svou stranu. Ale někdy mi to přijde, že ať už udělá cokoliv, nikdy se lidem v Argentině nezavděčí. Messi je kritizovaný například za to, že chodí bez míče. Ale to není žádná novinka, takový byl vždycky Messi. Zkrátka je to jeho styl a v Barceloně ho za to nikdo nekritizuje, protože od bránění jsou na hřišti jiní hráči. Nicméně pokud Argentina získá míč, Messi ukazuje obrovskou chuť něco vymyslet a prakticky neustále se nabízí. Je připravený přijmout přihrávku od spoluhráčů, jít si do hloubi pole a snažit se něco vymyslet pro svoje spoluhráče. Z toho pak ale vznikají situace, ve kterých ho spoluhráči ale hledají až příliš často a Argentina se doslova řídí heslem nevím co s míčem, dám ho Messimu. A ono je to často na škodu, protože soupeři stačí Messiho strojit, a je to vyřešený, protože ano, Messi se dokáže dostat přes 2-3 protihráče někdy, protože jeho dribling je prostě neskutečný, ale pokud na zádech mu celý zápas visí dva hráči v momentě, kdy přijme přihrávku, tak tam přijde třetí, tak zkrátka není možný takovýmhle stylem hrát, jste neustále okopávaný a nejde to, prostě dlouhodobě je to neudržitelný a je to hrozně čitatelný. Každopádně současná Argentina je bez Messiho naprosto tragická, dá se řídit jako průměrný tým, který by bez Messiho neměl ani ambice prostě na nějaký vítězství, ani by se nedalo hovořit o nějakým teoretickým úspěchu. Na obrázku můžete vidět statistiky s Messim a bez Messiho v roce 2018, ale o nic lepší to nebylo ani během celého dvouročního kvalifikačního cyklu. Bez Messiho hrála Argentina v kvalifikaci 8 zápasů a vyhrála jeden. Prohráli s takovými týmy jako je Ekvádor, Bolívie nebo Paraguay. Což byl také důvod vyhození Tata Martíny. Naopak s Messim odehráli v kvalifikaci 10 utkání, pouze jednou prohráli, porazili například Chile, Uruguay nebo Kolumbii a v těchto 10 kvalifikačních utkáních střelil Messi 7 gólů. Pro srovnání, Higuain, Icardi, Agüero, Di Maria a Dybala střelili během stejného časového úseku celkem, myslím jako všichni dohromady, 3 góly. Higuain, Icardi, Agüero, Di Maria, Dybala. 5 světových hvězd střelilo ani ne polovinu Messiho gólu. To prostě asi nepotřebuje žádný komentář a jakákoliv kritika Messiho nebo řešení, že Messi je tím důvodem téhle krize je absolutně, ale absolutně mimo. Bavíme se zde o top hráčích, ale výkony prostě, který předvádí v reprezentaci jsou tragický. Velká část kritiky se snesla také na Sampaoliho a částečně zaslouženě, protože to takticky zatím nezvládá, k čemu se ještě dostanu, ale chtěl bych připomenout, že to byl právě on, kdo vyhrál s Chile 2x v řadě Copu Ameriku. Takže bezesporu je to trenér, který ví, jak vyhrávat a jednoznačně si jedná o kvalitního trenéra. Jenže v Argentině narazil na to, že zatímco hráči Chile jsou bojovníci, kteří do puntíku plnili jeho agresivní pressing a nedali soupeře žádný prostor, tak Argentinci jsou zvyklí držet míč. A o bojovnosti nemůže být ani řeč. Zde vidím jeden z prvních problémů Sampaoliho prozatímního neúspěchu, protože zápasy se často rozhodují v hlavách a zde se myšlenky technických Argentinců a Sampaoliho, který vyznává agresivní pressing, velmi liší. Každopádně pouze o hlavě to určitě není. Sampaoli mu v týmu zkrátka chybí kreativita a Messi si nemůže na gol přihrát a ještě tu akci sám zakončit. Podíváme se tedy na současnou sestavu Argentiny a já vám ukážu, jaké bych udělal změny, jenž by mohly pomoct k lepší chemii celého týmu. Sampaoli vyzkoušel dvě různé formace, 4-2-3-1 a 3-4-3.
Obě formace můžete vidět na grafice, sestavy jsou sice různé, ale v jednom si jsou podobné. Chybí kreativita uprostřed hřiště. Střední záloha ve složení Pérez Mascherano nebo Bilia Mascherano vám kreativitu určitě nezaručí. Právě naopak máte jednu jedinou jistotu, a to je ta, že žádná průniková přihrávka od nich nepůjde a směrem dopředu od nich zkrátka nemůžete očekávat absolutně nic. Osobně bych udělal v sestavě Argentiny několik změn. Zvolil bych svoje oblíbené rozestavení 4-3-3. Ne, není to 4-4-3, v sestavě Griezmanna jsem se přeřek, by zase někdo chtěl rýpat, ale každopádně 4-3-3 rozestavení s tím rozdílem, že by se hrálo bez klasických křídel a s falešnou devítkou. Obranu bych oproti úvodnímu utkání s Islandem neměnil, ale v záloze už by přišlo několik změn. Pozici defenzivního záložníka by zůstala Mascheránovi, ale před ním by byla dvojice Banega Di Maria. Banega je kreativní typ hráče, kterýho bych přirovnal k mému skoro kámošovi Fabregasovi, ale vedle něj by se pohyboval energický Di Maria. Vím, že momentálně nastupuje Di Maria na křídle, ale nejlepší výkony své kariéry předváděl právě uprostřed hřiště. Takže bych ho rád viděl na tomhle postu. Případně na lavičce je připravený Lo Celso, takže to je další kreativní hráč do středu hřiště, který by mohl nahradit jak Di Mariu, tak Banegu. V útoku bych zvolil trojici Messi, Dybala, Agüero, protože všichni tři jsou pohybliví, dokáží obejít protihráče, můžou se měnit místa a celá trojice by fungovala na bázi naprosté volnosti a rotaci jejich míst. Na grafice to sice vypadá, že by Agüero měl hrát jako pravé křídlo, ale jak Sergio, tak Messi by plnili roli inside forwardu, tedy hráčů, kteří si zbíhají do prostřed hřiště, s tím, že Dybala by zastupoval roli falešné devítky. Ale jak už jsem říkal, hráči by pravidelně měnili pozice, aby vytvořili zmatek v obraně soupeře. Nejdůležitější point téhle trojice je, aby si neustále měnili místa. To znamená, Messi nemusí být celý zápas vpravo. Klidně tam může jít Dybala, nebo klidně i Agüero. Můžou si ty místa měnit. A nejdůležitější je, aby právě nezůstávali na těch stejných postech, což pro obranu je vždycky jednodušší, pokud hráči hrajou ve striktní formaci. Pokud je útočící tým ve striktní formaci, pro ten bránící tým je to vždycky jednodušší. Vždycky. Bez ohledu na zápas prostě vždycky je to jednodušší, protože v momentě, kdy hráči ví, koho mají očekávat, tak se na to můžou připravit. Jak psychicky, tak fyzicky. Ale v momentě, kdy se vám během zápasu změní hráč, který proti vám jde, třikrát, čtyřikrát se proti vám změní ten hráč, který útočí na váš post nebo ho máte bránit a atakuje prostor, který bráníte, tak máte zmatek a často nevíte, s jakým hráčem máte jít. Nevíte prostě, jakýho hráče máte bránit. A proto bych byl pro tuhle trojici Dybala, Agüero, Messi s tím, že by si všichni tři pravidelně měnili místa a vytvářeli co největší zmatek v obraně soupeře. Mým pointem a cílem téhle sestavy bylo přidání více kreativity, čím bych zmenšil závislost na Messim, která je momentálně absolutně šílená a jediný hráč prostě nikdy nemůže dotáhnout svůj tým k vytouženému titulu. Proto ta dvojice Banega, Di Maria uprostřed hřiště, protože právě oni dva by mohli něco teoreticky vymyslet. Takže asi tak, každopádně za mě, za krizi Argentiny v žádném případě nemůžeme si, naopak on je jediným světlým bodem, jo. Napište mi do komentářů, jak byste řešili celou situaci Messiho s Argentínou vy a zároveň jestli třeba podle vás dokáže Argentína postoupit ze skupiny. Já se s vámi dneska loučím a těším se na vás zase zítra, tak zatím ahoj.